Kdo chce páteř? Hele, modrá. Pojistka. Nemáš semínko? Ježiši Kriste. Jo, můžu si vzít krev do injekční stříkačky. Skvělý. Tak, co to tady máme? First person hororovku, kde musíme utéct před aztéckým bohem. Zažijem hororový zážitek chaotický. Se survival mechanikama. Dobře. A vyjde to teda až příští rok. Což není tak daleko. Nejsem nějaká vysoká. Jo, dobrý. Najít cestu pryč. Tady z toho sklepa. OK. Je to takové zasekané. Já to trošku stáhnu radši. Jo, to je baterka, vole. Jo, čelovka. Konečně nějaká hororovka nabízí čelovku a ne baterku do ruky. No, ale to je asi ještě blbější. No, nevím. Takže my jsme stáli tady na schodech. Jo, aha. My jsme přišli asi zvenku, nebo já nevím. Aha. To tady nebylo, ne? Shit. Oh my god. Dobrý den. Mám se vyhnout bohu. Řekni mi, jak. Můžu se schovat do něčeho, nebo? Už jde asi. Není tu nějaká skříň? Ty vole, v ledničce maso, co tady dělají ty orgány? Všechny. O-o. Asi tady chcípnu. No, to nejde. Jo, to je Marťo, no. Hajt, no já bych ráda hro, ale jo, tamhle. Ale však jsem to říkala, že se schováme tady a... A hrony? To nejde. Jo, to má tady takové mřížkování, aha. Bílý maso zdarma? Už by ale fakt mohl přijít. To byl divný zvuk. O-o. Jaký má nožíska? Myslíte, že o mě ví? O mé přítomnosti? Když je to Bůh, tak... Oh shit. Co to? Nic nemá, jo. Když je to Bůh, tak by sakra neměl být blbej. Měl by mít přehled o všem. Hezká čepica. Ti dořiti. Ne! Do prdele. A kdy to mám mačkat, nebo já jsem to nepochopila. Press N. Tak teď to nechápu, ale jo. I don't get it. Nechápu to. Však se tam jako, tam se neděje nic, podle čeho bych se měla, jo až teď. Nevím, proč to nešlo. Takže stejně jak v tom. Jak teď v těch The Dark Pictures hrách. Rytmie, tak trošku no. A vzal si obětinou, výborně. A že by to třeba jako otevřel, aby měl jistotu, ne. On bude čumět tady nějakým blbým mřížkováním dovnitř a kontrolovat, jestli nedýcháme. To je taky debil, jako.
Ty nemáš titulky, ty dobytku? Subtitles off, aha. Se mu líbila bednička, tak ji asi kontroloval, no. Pš, jsi debil. Potřebuju krev. Předpokládám na nějaký rituál. Semeno a krev. A tady je červená pojistka. No, pěkný vnitřnůstky. To jsem to vzala? Jo, nějakou injekci. Proč mluví tak potichu ten vůl? Semeno, no, tady asi paní chcou postříkat, nevím, teda zasemenit. Co? Není to běžné semínko. Je to nějaký messenger. Aha. Messenger, co nám poví o nadcházejícím nebezpečí. Tak určitě. Hele, nemůžeme se oběsit. Nevím. Přestaň do všeho tak bouchat, ty debile. Kdo chce páteř? Hele, modrá. Pojistka. Nemáš semínko? Ježiši Kriste. Jo, můžu si vzít krev z injekční, do injekční stříkačky. Skvělý. Stepán se vyzná, tyjo. Co to je? Zajatka? Mám zelenou pojistku. Čorťando! Možná nebude tak nepříjemný ten rituál, asi ne, no. Proč mají ti bohové takovou posedlost krví a lidma? Nestačila by kuřata? Asi ne. Semeno a krev. Tady někdo neví, kdy má přestat masturbovat. Jo, jo. Celou kostru, prosím. Výborně. Aha. Držím. Nainstalujeme modrou. Nainstalujeme zelenou. Potřebuji někde najít ještě žlutou asi. Červenou. Svítí ty blbečku, ale to svítí čím dál hůř jako. Svítí to úplně na číču. Tady pak pojedem výtahem asi. Co, je to výtah? Moc to tak nevypadá. Spíš asi zavřu dveře. Nazdar Martine! Čau Heli! Pro lékařské účely samozřejmě, no jasně, na co jiného, že jo. Tady to je masakr docela. Tady je žlutá. Máš všechno? No je naby. Já bych se ještě porozhlídla. Nechceš si půjčit sekeru? Já vím, že proti bohovi je ti to asi prdplatný, ale... Dobře. Oh. Tady má někdo rád figuríny. Manekýny. Tak, šup tam se žlutou. Aktivuj. F. Fap. Call the elevator. Jo, tak on má teprve přijet. Asi přijede překvápko, ne? Přijede pan Bůh? Vyleze Black Plek? Uvidíme. Oskará nechybne. Kurva! Dělej s tím něco! Chybí mi něco, mi chybí. Chybí mi nějaký nástroj. Makej, hledej, dělej. Já vím, že po mně nic nejde, ale to se může velmi brzy změnit.
No to je v prdeli. Aha. A najednou má kladivo. Jo, držet. Jak se v tom vyzná chlapec, že? Are you sure? I must rotate it. I know. Jo jo. Ručně, to je ideální nápad. A nebojíš se, že už nevyjedeš nahoru třeba, nebo? Je mu to jedno. Je mu to naprosto jedno. Výborně. Ticho buď. Oh oh. No pěkný. Ukládání hry, aha. Počkej, co? I am not. Nebojím se temnoty samotné, ale toho, co je v ní skryto. Pán je poetický. Pod to se podepíšu, řekl. Tady se můžu schovat. ...1947. Mom, where are you? Mami, kde jsi? Ty jsi sem přišel hledat maminku. Už se na ty maminky vyserme, jako dneska jsme byli přesvědčeni o tom, že se to nevyplácí za nima jezdit. Ne. Mám nějakou fialový aztécký symbol. Fuck, kde to jsme? Co to je? Nechybí tam textura stěny nebo tak něco? Tam nejde jít. Tady se všude můžu zašít, to je fajn. Tady se nic nepřečtu. Klobouk. Pan na podlaze asi trochu přebral, to jo, no. Možná i přibral. Je to zamčené, no to je blbý. To je blbý, chlapče. Tadle místo je obrovský. A to ještě neviděl mapu. Tady se dá taky schovat. A chtěla jsem něco říct. Jo, že ty kulisy jsou docela originální na hororovku, jo, že to jsme ještě jako neměli. Nějaké aztécké sídlo, jo, nebo něco takového jako. Všechno zamčený, ty vole. Ou! Oh. Někdo skameněl. Tohle si od někud pamatuju. Co to je? Hejbe se to. Wow. Semeno patří mně. Oh shit. Schovej se, dělej! Na co čekáš? Halo? Zde nejde? No se nejde, no. To je kůň. Jak se podívám na ty hodiny, nebo co to mám? Na tu kytku na ruce. Ty jsi zdřepnul? No, výborně. Je, yeah, je. Yeah. Vezmeme si oblečení, dobře. Máme nějaké klíče. Čmajzli jsme mu to, no. A teď můžu jako odemykat všechny dveře, anebo jenom nějaké konkrétní? Do nějaké chodby. Oh! Aha! Co to je za duchy tam za ním? Au. Nešlápni mi na obličej, prosím. Ne! To se dalo čekat. Děkujeme za zahrání nebo vyzkoušení našeho dema. Jo. To bylo kraťoučké. A těžko z toho soudit, jako no. Jakože jaký bude gameplay, jasně budeme se schovávat.
utíkat před ním asi, ale víc neukázali, jestli se to budou řešit nějaké logické hádanky nebo něco takového, nevím, no. Pan Duplo? Tak bohužel. Nestihlo mě to zaujat za takovou kratoučkou dobu. Až to Duplo. Ale říkám, kulisy jsou docela originální. To je tak všechno, no. Yes, I am sure. Má to vyjde až příští rok, tak třeba to ještě není úplně doladěný a pak se uvidí, no. Nevím. Možná v nějaké extrémní slevě bych to zkusila, ale rozhodně to není nic, čeho bych se nemohla dočkat, nebo něco takového. Odinstalujem demo.